Teďka uvidíte, už? Takže teďka uvidíte krásnou scénu mezi Štěpánkou a Michálkem. Erotika. Střih, klapka, kamera, akce! Ting, ting. Dobrý den. Dobrý den! Vy budete ten hodinový manžel. Ano! Tak pojďte dál. Prosím vás. Já mám takový... Hej, to potřebovala. Takový velký problém. Vidíte tady netáhne mikro. Podívejte. A co byste potřebovala? Utáhnout něco, zašroubovat? Já bych ho potřeba prošťouchnout. Prošťouchnout, já ti to prošťouchnul, ty vole, jak to bys viděla. No tak... Budu vytáhat, že nebo? Nářadí. Prosím. Myslíte, že to půjde s tím něco jako udělat? Myslíte, že s tím něco jako, že to napravíte nějak? Já si myslím, že to půjde. Jak? Ne? Aby to? Jo, tak to vyšlo. Oj. Nekousat hlavně. Tady ještě podržím takhle. Stačí nám to, pane kameraman.